becomes aware of disconnection. Now, disconnection would be an improvement over no existence at all. He gets the idea that he's disconnected. He becomes alert to the fact, he becomes aware of the fact that in life he's actually disconnected. See? Proč jsem se navrátil? Kvůli jednomu jedinému člověku. Markovi Kaletovi, známému taky jako Markus Revolta, Markus X Double, Burger King, Mariano Špageta, Blondiatá kotleta. Obecně se ví, že Marek je jednak generátor náhodných cností, jako posiluj, neber drogy, modli se a pracuj. Všichni vědí, že to je self-made businessman, ale většina z nás ho zná jako nekonečný zdroj komedie. Na co se ale zapomnělo je, že Marek je taky součástí nebezpečné sekty, která z lidí saje finance, vymejvá mozky a ničí životy posledních 70 let. Jedná se samozřejmě o Českou televizi. OK, Česká televize to není. Ale chtěl jsem, aby tentokrát dávali pozor i voliči SPD. To, že je Markus součástí sekty, je překvapivý přesně pro nikoho. Ale trochu se pozapomnělo na to, že Markus je součástí v Česku bujícího podobí scientologické církve. Což je minimálně stejně děsivý jako Česká televize. A díky Markovi jsem začal scientologii zkoumat. Tohle video má za cíl poukázat na aspekty scientologie, které považuji za škodlivý a varovat před nima. Pomoct lidem rozeznávat manipulaci a přimět ke zdravému skepticismu a myšlením za sebe. Hlavní oblasti kritiky se týkají zdraví, peněz a mezilidských vztahů. Z duchovna si děláme prdel, ale jako hlavní problém ho nebereme. Tohle video nemá za cíl ukazovat prstem na scientologii obecně a nabádat ke jejich šikaně. Je potřeba si uvědomit, že spoustu z nich jsou třeba normální lidi, kteří věří tomu, že někomu budou pomáhat. A hlavně jsem pochopil, že jako v každém společenství i tady jde hodně těžko uplatňovat kolektivní vina nad individuální. Takže dneska to zvládneme bez zbytečných útoků a zesměšňování. Teďka kecám. Jdeme to rozstřílet na stříky. Ale uděláme to zajímavě. Nechceme zmiňovat jen nejvíc proslavený skandály a světový kauzy s cílem co nejvíc očernit a zkreslit realitu. Tohle video má primárně za cíl ukázat, jak scientologie funguje v České republice. A zároveň se aktualizovat svůj čtenářský deník. Dali jsme si v obrovskou péči s tím zjistit, co přesně znamená stát se Markusovým scientologickým padabanem. Nic z toho, co říkám dnes, není pravda. Je to pravda pro vás až v tu chvíli, kdy vy to spozorujete a vy se rozhodnete, že to pro vás pravdivé je. A nevím, do jaké míry je to každému reálné, ale my jsme bytosti neomezených a nekonečných možností. Vy jako duchovní bytosti, my jako duchovní bytosti jsme příčiny. My vznikáme, dáváme vznik věcem. A že už pár lidí konvertovalo. Proč to řeším teď? Za poslední dva roky, co s Markem tenhle ten valčík tančíme, tak jsem neměl za prvý dost potvrzených informací, ale taky motivace se v tomhle tom bahínku rochnit. Což je ironické. Ale pak se stalo něco, co mě naprosto donutilo přehodnotit svůj postoj. Něco tak monumentálního, že už čistým svědomím nemůžu stát bokem a mlčet. Co byla ta monumentální událost? Marek mě v písničce nazval Martin Pičiska. Štve mě to, ale jenom z toho důvodu, že Marek je tak strašně línej a vystavil ten rým na prvním slovu, který vyjelo z rýmovač.cz. Takhle se umění nedělá, Maras. Jak je to super. Jmenovitě zmiňuje v celém albu jenom mě. Z čehož jde pochopitelně vyvodit jenom jeden jediný závěr. Já jsem pro Marka. Finální boss. Taky je to strašně super kvůli tomu, že se Marek v poslední době rozhodnul táhnout na křížovou výpravu proti lidem, co se mu smějou. A založil asociaci právníků na ochranu šíření pomluv o druhých známých osobnostech ve videích na YouTube. Název naznačuje, že chce chránit šíření pomluv o druhých, ale je to Marek a všichni víme, že já jsem myslel přesný opak. A má úspěchy. Povedlo se mu donutit několik ostatních lidí smazat videa na něj. Je to trochu Pyrrhovo vítězství, protože za prvý ty videa byly zpracovaný na hovno a za druhý visící hrozba žaloby na tohle video je pro nás akorát dochucovadlo. Pikantní. Takže budiš světlo a budiš scientologie. Scientologie je spoustu věcí. Je to prvotní důvod vzniku skupiny Anonymous, neboli zkráceně Anus. Jo? To z toho složíš. Je to náboženský systém založený na hledání sebepoznání, seberozvoji a duchovního naplnění prostřednictvím odstupňovaných kurzů, studia a výcviků. Začíná to úplně jednoduše kurzem komunikace a podobně. To v podstatě na to nalákáte každého prodejce. Ale na to zákonitě teda potom navazuje na základě další vyplnění dotazníku, navazuje potom už celá řada dalších kurzů. Mm-hmm. A to jsme v Scientologii na tom spodním levelu. Že? A je to sekta. Lidi vůbec nerozumí, co je sekta. Oni slyší slovo sekta a bojí se. Dneska je nazývána sektou jakákoliv skupina lidí,
kteří šíří dobré věci. Jakkoliv vtipnej je Markus vyslovující, že jako sekta je označována jakákoliv skupina lidí, která dělá dobré věci. Existuje důvod, proč potom zmiňuje definici podle slovníku spisovné češtiny z roku 1978. O, krásně, takže jsem jeden slovník, je víc sekta, náboženská skupina, odštěpená od církve. To je definice sekty. Náboženská skupina odštěpená od církve. Stejnou definici totiž použila tajná scientologická služba v Česku v materiálu Dead Agent Pack, neboli složce mrtvého agenta. Je to dokument, který mají scientologické organizace povinnost si zpracovávat v každý zemi. My jsme se dostali k verzi z roku 2002. Tam Martin Pičiska ještě není. Každý váš přítel, kamarád, opinion leader a každý váš člen personálu by měl mít složku mrtvého agenta obsahující důkazy proti běžným pomluvám. Obsah? Bod číslo 6. Co je to sekta? Bod 1a. Náboženská skupina oddělená od církve. Tuhle tu definici použil Markus. Mnohem přesnější by ale bylo, kdyby použil definici podle bodu 4. Oddělená politická, ideologická nebo náboženská skupina často odráží radikální tendence. Členové bývají fanatickými přívrženci svých učení a cílů. V sektách existuje často pospolitý život a vědomí výlučnosti. Výraz se často používá v pejorativním významu. Používej tuhle marku. Zajímavý je citát ex-scientologa Mikea Rindera. Rozdíl mezi sektou a náboženstvím je to, co se stane, když se budete snažit odejít. To je velice zajímavý argument. Já bych rád odpověděl proti argumentem, který je shodou okolností také citát. Tak pravil Jan Hus, když byl upálen katolickou církví za kacířství. Hodně náboženství i jejich reformní hnutí měli a některý furt mají mnohem extrémnější sektářské chování než scientologie. Ale o radikálním islámu jste asi informovaný mnohem líp a ortodoxních evangeliků je plný TikTok. Co se stane, když se budete snažit odejít ze scientologie? Je to velice jednoduchý. Jste hluboko ve scientologii, procitnete a začnete se vyjadřovat o scientologii nebo jejím zakladateli negativně? Pokud jste v Americe, tak to bude divoký. Tam se donedávna pořádaly štvanice zvaný Squirrel Busting. Budou vás šikanovat, využijou cokoliv, co proti vám budou mít. How you doing, Mr. Squirrel? Come on, Marty. Got anything to say? You can't even defend yourself on this, can you? What's your name? Why don't you answer his question? Nothing. That's the point. You're nothing. Why don't you just stop committing suppressive acts and live a real life? Tomu jim docela pomáhá základní stavební kámen scientologie. Auditing. Auditing je takový terapeutický sezení, ale se zápletkou. Jste připojený na primitivní detektor lži, složený z plechovek a ohmmetru. Tady se mu ale říká speciálně e-metr. A rochníte se tam s auditorem ve vašich traumatických zážitcích z minulosti a niterních tajemstvích. Velice intimní. Velice špinavé. Tohle zrovna já nepovažuji za zas tak nebezpečný. Jako, co by na mě vytáhli? Že jsem se do 35 let počurával při spaní? I Martine, zkus pít během dne a k večeru už potom míň. Martine, nesmíš tolik pít před spaním. A riskovat, že nebudu v noci hydratovaný? Ne, děkuji. V Česku to tak divoký západ nebude. Mnohem efektivnější jako nátlak je společenská izolace a my versus oni mentalita. Jak na prosazování tohle z toho sektářského evergreenu se dozvíme v brožuře, co je příčinou útlaku. Je potřeba si vysvětlit terminologii. Suppressive person, zkráceně SP, neboli utláčatelská osoba? Je tam slovenčně. A potential trouble source, zkráceně PTS, potenciální zdroj potíží. Utlačovatelská osoba je kdokoliv, kdo se pokouší utlačovat nebo potírat jakoukoliv zlepšovatelskou aktivitu nebo skupinu. Toto je člověk, jehož chování bylo kalkulováno tak, aby bylo ničivé. Velice vágní definice. Může být utlačovatelská osoba šéf v práci, který se mi neustále snaží podlomovat sebevědomí? Dneska vypadáš jak pičus. Může, ale normální lidi by spíš použili terminologii, že je to čůrák. Může být utlačovatelská osoba přítelkyně, kterou začneš tvářit scientologickým auditingem a tréninkem a trávíte obrovské množství času a utratili jste za ně stovky tisíc a je velice skeptická k tomu, co vám to přinese? To samozřejmě záleží na interpretaci konkrétních lidí. Ale ta kráva neví, o čem mluví. Bojí se, že budu úspěšnější než je ona. Co je potenciální zdroj potíží? To znamená osobu, která je nějakým způsobem spojena a nepříznivě ovlivňována utlačovatelskou osobou. Nazývá se potenciální zdroj potíží, protože může představovat množství potíží pro sebe a ostatní. Takový člověk je pod stresem, dělá chyby a to nejhorší, nebude mu umožněno pokračovat ve scientologickém auditingu. Co mám jako potenciální zdroj potíží dělat vůči utlačovatelské osobě? Zvládnout jí? A nebo oddělit? Ano, tahle kniha je celá o tom, že se nemáš zbytečně obklopovat toxickýma lidma. A oni nejsou vůbec jakoby girls, oni jsou prostě kundy prostě. A na tom není nic špatného.
Ten kontext není, že tě učí neposlouchat lidi, kteří se tě snaží odradit od utrácení milionů za Scientologii. Že ne? A tady se přímo píše, že potenciální zdroj problémů jste, když máte antagonistickýho manžela ke Scientologii. Říká se tomu PTS typu A. PTS typu A v mojí nový slovenský brožuře chybí. Je to kvůli tomu, že v roce 2004 prošly scientologický texty velkou revizí. Je tam teďka sice napsaný to samý, ale bez konkrétního zmínění antagonismu ke Scientologii. Jenom k činnostem, který vedou ke zlepšení. Takže ke Scientologii. Ale když jsem se scientologů na PTS typu A ptal, tak věděli, o čem mluvím. Potenciálnímu zdroji potíží se pod vlivem utlačovatelské osoby daří dobře a nedaří dobře. Daří dobře a nedaří dobře. Tento stav je známý jako horská dráha. Termín horská dráha. Já vím, co znamená horská dráha. Je odvozen od atrakce téhož jména v zábavním parku, což je taková malá železnice, která vede vysokými ostrými zatáčkami se strmým stoupáním, které vytváří náhle pády pro cestující. V nový slovenský brožuře opět chybí klíčová informace, že horská dráha je malá železnice. Co tam ale zůstalo, je následující zlatý grál retardace. Veškeré nemoci ve větší nebo menší míře a všechny potíže ze zbytečných chyb pocházejí přímo a pouze z PTS stavu. Ano, takhle jednoduchý to je. Tu kapavku jste dostali, protože jsou lidi ve vašem okolí toxický zmrky. Najděte je všechny a pomožte je najít i svým známým. K tomu na konci knihy opravdu vybízejí. Tak a dosti, kurně, tady nikdo srát na hlavu nebude! Vy jste ještě říkal v telefonátu, který jsme měli mezi sebou, že vlastně to mělo efekt i na vaši dceru. Jistě, tam byla věc, která mě zarazila, to bylo hodně vypjaté období, kdy dcera prostě byla nemocná, do toho přišel rozpad tady kompletně a rodiny. A jako kdyby mávnutím kouzelného proutku byla to pro mě nevysvětlitelná věc. V okamžiku, kdy žena opustila být a odjela na školení, na kurzy nějaký, tak se všechno uklidnilo. Tehdy, a bylo to velice dobře, nastoupila medikace. Mm-hmm. Ano. A dcera byla zamedikovaná, v pořádku to běželo, a žena přišla s tím, že to je strašná škoda, že se tomu ten jejich odborník nemůže věnovat, protože ona bere ty prášky. Mm-hmm. Kdyby je neprala, může se tomu věnovat. A evidentně na ní bylo vidět, jak je z toho smutná. Mm-hmm. A já jsem si říkal, pro boha, tady už jsme za hranou. Co mě zarazilo maximálně je, že ta víra v to, že váš klír, lektor nebo někdo má takové nadpozemské schopnosti, že rozhodnout se, že pokud mám nemocné dítě, takže on mi ho vyléčí svými metodami, to považuji za extrémní chucpe. Co z té brožury čpí, je to, že Hubbard po vás chtěl, abyste si odnesli: díky Scientologii jste silnější, díky Scientologii jste zdravější, lepší. A ty, kdo to zpochybňujou, odstřihněte. Nic nemůže stát v tvojí cestě k duchovnímu naplnění. Abych byl fér, tak to vypadá, že Markus není fanouškem konceptu utlačovatelské osoby. Někoho ve svém okolí se mi se snaží najít, kdo mi toto způsobil. Když se začneš cítit jakože obětí tohoto člověka nebo obětí této věci, která ti to způsobila, no a když se stáváš obětí, tak se stáváš slabší. A to řešení je běžně co udělat. A když jsi v akci a v činnosti, tak jsi v akci ty jako bytost duchovní, ty jako tvůj spirit. Spirit rovná se duše, rovná se akce, činnost. Nepřítel může být připraven o majetek, nebo zraněný jakýmikoliv prostředky, kterýmkoliv scientologem, bez jakéhokoliv postihu pro scientologa. Může s ním být jednáno úskočně, může být žalován, může mu být lháno, může být zničen. Kdo tohle vymyslel? Přiznejte se. Já nejsem naštvaný, já jsem zklamaný. Scientologii vytvořil americký spisovatel science fiction L. Ron Hubbard, který mimo jiné napsal scénář k filmu Revolta ve hvězdách. Já si nedělám prdel, teďka hnedka si to vygooglujte. Vyjede vám sice písnička od Markuse Revolty, Hvězdy nás čekají, ale to jenom proto, že tenhle ten sci-fi film nikdy nevzniknul a musíte to napsat v angličtině Revolt in the Stars. Naprosto famózní. Hubbard tam popisuje příběh o Xenuovi, mimozemšťanovi a centrální postavě Scientologie. Je tam i postava jménem Myš, která se vzepře Xenuovi a všechny zachrání. A jestli Myš nezní trochu jako Mickey's, tak už fakt nevím, ty vole. Dobře, chápu, víc by to sedělo na Myšovy šílenosti, ale nerejpejte do toho. Tohle mi nechte. Koncept sci-fi autora, který ale zároveň náboženský prorok, je sám o sobě geniální. Takže tohle sci-fi, který si napsal, tak je beletrie a fiktivní dílo, že jo? Ano. A inspiroval ses přitom komiksama Marvelu. Ano.
a tamhle to úplně to samý sci-fi je taky utajovaná pravda o životě, kterou neví nikdo jiný, a náboženský systém. Ano. Chápu, to mi dává naprostý smysl. K tomu Real Deal sci-fi shitu, na kterém je Scientologie postavená a který jste možná viděli v South Parku, se ale většina lidí dřív nedostala. Dump them into the volcanoes of Hawaii. The aliens were no longer frozen. They were dead. A scientologové se k němu veřejně nehlásejí. Odhalili to uniklý materiály a soudní spory. Veřejnost s tím pak seznámil časopis Time a právě South Park. Ale ikonografie z toho příběhu jako tenhle ten vulkán zůstal na obalech knih dodnes. A tohle to není PNGčko. Čumíte, co? Ze svědectví bývalých členů vyplývá, že pravda se členům odhalovala až na levelu OT3. Co je OT3? To je zkrátka pro operující tetan úrovně 3. Výborně, co je tetan? To je nesmrtelná mimozemská duše. Neplést si s body tetanem. Víte, čmozní, co je body tetan? To je taky nesmrtelná mimozemská duše, ale zmatená jako kráva. Já jsem zmatený. Proto se ti přilepí na tělo a způsobuje problémy. Proč je? Tohle se hra jde hrát do nekonečna, že jo? Ano. Pro naše účely stačí vědět, že OT3 je týpek, který s scientologickýma kurzama a auditingem strávil obrovské množství času a utratil za ně desítky, ale spíš stovky tisíc dolarů. Amerických, ne kanadských. To by bylo levnější. V téhle době už jste dostatečně zpracovaný přijmout nekriticky jakoukoliv šmakuládu, kterou vám scientologie naservíruje. OT levelu je 8. A na ten poslední se můžete dostat akorát na téhle lodi Free Winds, kterou vlastní Sea Org, což je církevní řád scientologie. A mimochodem, když jdete pracovat do Sea Orgu, tak Hubbardovi podepisujete věrnost na miliardu let. OK. Je hezký, že to je pracovní smlouva na dobu určitou. Kdo v dnešní době může říct, že má takovouhle pracovní jistotu? To je super. Scientologie aspiruje k dost ambicióznímu a vznešenému cíli. Vyřešit všechny problémy světa. Bez prdle. Bez prdle není součástí citátu. A civilization without insanity, without criminals, and without war. Where the able can prosper, and honest beings can have rights. And where man is free to rise to the greater heights. A man chooses. A slave obeys. Akorát, že králičí nora potvrzených prasáren, který má scientologie na svědomí, je menučko, kde si vybere každý. Máte rádi. Infiltrace a falšování materiálů v kancelářích FBI. Infiltrace do německé státní správy. Plánovaný únos a uvěznění novinářky. Prodej falešných léků proti radiaci, které byly jenom vitamíny. Prodej falešných léčivých metod. Organizovaný podvod. Izolování členů od jejich rodin. Skupinové terorizování bývalých členů. Posílání neposlušných členů na měsíce nebo roky do převýchovných táborů. Neobjasněné smrti. Zmizení řady osob. A nebo pořízení obrovský lodi, která už od 60. let pluje v mezinárodních vodách, aby se mohli skrývat před jurisdikcemi jednotlivých států. A já to chápu, světový blaho se neobejde bez násilí, podvodů a tvrdý ruky. Všechno ve jménu vyššího dobra. Každýho asi napadnou otázky, proč by kurva někdo chtěl být tohle součástí? Jak se scientologie infiltruje do nových států? Jak přesně probíhá nábor nových členů? Velice chytře, po malých krůčkách a přes chobotnici organizací. Tohle je Sea Org neboli Sea Organization. Hubbard ji založil, když byl na útěku před americkými úřady. Pracují v ní zaměstnanci scientologické církve, který podepsali slib služby scientologii na miliardu let, protože scientologové věří tomu, že duše je nesmrtelná. Centrálu mají na této lodi Free Winds, o kterých jsme už mluvili. Sea Orgu se zodpovídá plejáda řídících organizací, skrz který se scientologie šíří po světě. Některý chapadla jako Mission Center mají za úkol zakládání náboženských misí a orgů v jednotlivých státech. U nás máme zatím několik misijních center, ale žádný ideální org. Takže na OT kurzy musíte zatím jezdit do zahraničí. Velice smutné. Jiný chapadla jako Celebrity Center odchytávají známý osobnosti, který projevili o scientologii zájem a pasou si je pro svoji propagaci a šíření dobrýho jména. Celebrity jako Markus Revolta, zpěvačka Gabriela Gunčíková a nebo youtuber Charlie Šrámek. Tím, že je Česko-malej rybníček a máme stejný kamarády, tak jsem Charlieho samozřejmě kontaktoval a mluvili jsme spolu o jeho fungování ve scientologii. V podstatě mi řekl, že cítí, že se v životě posouvá, že to z něj dělá lepšího člověka, že souhlasí s jejich hodnotama a že nikdy nebyl svědkem něčeho manipulativního nebo neetického. Díky Purifu spotu přestal cítit určitý látky
Za kurzy utratil už asi 400 tisíc a plánuje pokračovat dál. Byl otevřený, normálně se se mnou bavil. Narconon je organizace, která na první pohled dělá super věci. U nás zatím stojí spolek Řekni ne drogám, řekni ano životu. Cykloběh proti drogám. Přednášky pro školy. Blbý ale je, že už v roce 2005 ministerstvo školství, ministerstvo vnitra, Národní protidrogová centrála a sekretariát Rady vlády pro koordinaci protidrogové politiky varovali, že protidrogové aktivity tohoto spolku považují za rizikové pro mládež i dospělé. Chybí jim odborná kvalifikace a některé z informací v jejich vzdělávacích materiálech obsahují zavádějící a vědecky nepodložený tvrzení. Obsahují manipulativní prvky, zřejmě s cílem získat další příznivce do svojí organizace. Ajajaj. O pár let později se ale cyklobech mohl pyšnit záštitou Senátního výboru pro vzdělávání, vědu, kulturu, lidská práva a petice, protože si cituji, detailně ten spolek nikdo nelustroval. Super. Další strategií je zakládání sítě jazykové Clyde anebo scientologických základních škol, jako je studijní centrum BASIC. Pracujeme podle studijní technologie zvané aplikovaná skolastika, vyvinuté L. Ron Hubbardem a podle principů Jana Amose Komenského. Skvěle. Děti jsou považovány za dospělé tetany v malém těle. Dokud neprodukují, tedy nepracují. Nezaslouží si žádná privilegia. To je reálný citát. Zmínku, že školu provozují scientologové, budete ale hledat velice těžko. Donedávna to nevěděli ani úřady a nejspíš ani rodiče, který svoje potomky do té školy přihlásili. Jazykovky Light Hubbard vůbec nezaložil ani nevytvořil. Ani scientologická církev. Tuhle celosvětovou síť škol založil profesor Payne a scientologové ho buď ní připravili. A to není scénář, který by byl ojedinělej. Extra důležitý jsou ale Dianetika a seberozvojový business kurzy. Dianetika je pseudověda. Proč pseudověda? Protože tenhle sem text se jako věda snaží působit, ale na těle z těch 500 stránkách nemáte odzdrojovaný nebo jakkoliv prokázaný ani hodno. A hovno zase tak těžký prokázat není. Dianetika je taková ezopsychologie, která říká, že všechny strasti ve tvém životě jsou zapříčiněný traumatama a zkušenostma z minulosti. Tady se jim říká engramy. To je i hlavním obsahem scientologického auditingu. Připojí vás na primitivní detektor lži z dvou plechovek a hodiny někdy dny vás nutí znova prožívat vaše traumata, než ztratí emoční náboj. Na vyšších stupních OT se dozvíte, že engramy jsou právě zmiňovaný body tetany. Já jsem zmatený. Hodně to připomíná metodu katarze podle Sigmunda Freuda, protože ve své podstatě je to úplně to samý bez primitivního detektoru lži a hunga bunga čalamády. Problém je ale v tom, že tahle metoda měla svoje problémy už v době jejího vzniku a dneska je vyloženě označovaná za nefunkční. Psychologie se vyvíjí, scientologie je 70 let stejná. Další problém s dianetikou, a za mě ten největší, je jak Šibalsky naznačuje, co všechno může vyléčit. Klíčový je slovíčko psychosomatický. Protože za to schováte úplně všechno. V anglické verzi téhle knížky se píše: skrytý zdroj všech psychosomatických nemocí a lidských odchylek byl nalezen a schopnosti vyvinuty pro jejich vyléčení. Podle některých autorů psychosomatické nemoci tvoří až 70% veškerých onemocnění člověka. Podle kterých autorů? Těch 70% je tady prostě vycucaných z prdele. Obsahuje terapeutickou techniku, pomocí které lze léčit všechny neorganické duševní choroby a všechny organické psychosomatické nemoci s jistotou vyléčení každého případu. Velice sebevědomé tvrzení. Škoda, že to je vycucaný z prdele. Artritída, záněty kůže, alergie, astma, některé druhy srdečních potíží, zrakové potíže, burzitída, vředy, zánět vedlejších dutin nosních a další onemocnění zaujímají jen malou část na seznamu psychosomatických nemocí. Prapodivné bolesti v různých částech těla jsou obvykle psychosomatického původu. I migréna je psychosomatická a spolu s ostatními je dianetickou terapií jednoznačně vyléčitelná. A slovo vyléčitelná je zde užito v plném slova smyslu. Jak mnoho tělesných poruch je psychosomatických, závisí na počtu stavů, které mohou v organismu vzniknout na podkladě faktorů obsažených v engramech. Bylo například zjištěno, že běžné nachlazení je psychosomatické. Klíři nachlazením neonemocní. Není známo, jakou úlohu, pokud vůbec nějakou, hraje u nachlazení právě virus. Ale je známo, že po odstranění engramů souvisejících s touto chorobou se nachlazení už znovu neobjeví, což je laboratorní fakt. Já bych se hádal, který doposud nebyl vyvrácen u všech 270 případů. Všech 270. Jakých 270 případů? A já bych řekl, že je milion případů, který vyvrací to, co je v téhle knize. Nachlazení je obvykle způsobeno engramem, který onemocnění podněcuje a který je potvrzován skutečným hlenem, přítomným v jiném engramu. U řady chorob způsobených mikroorganismy jsou příslušné náchylnosti a trvání formovány engramy. Tuberkulóza je jednou z takových chorob. A kdybyste si to chtěli vyhledat, tak to byla strana 110 této knihy. Příjemné čtení. Sorry za zbytečně dlouhý text, ale chtěl jsem jenom, abyste pochopili, s jakýma pseudovědeckýma píčovýma tady operujeme. Táži se tedy opět. Existuje proto nějaký důkaz? Nebo je to vycucený z prdele? To není všechno. Tahle knížka se neštítí naznačovat, že psychosomatická může být i, a poprosím fanfáru, cukrovka a rakovina. Horší to být už asi nemůže.
Je mnoho důvodů předpokladu, že u těchto nemocí, což je cukrovka a rakovina, může být příčina v engramech, zvláště u zhoubného typu rakoviny. Tato myšlenka je čistě jen teorií, kterou nelze považovat za prohlášení léčby rakoviny. Nicméně výše uvedené choroby byly důkladně testovány a bez výjimky díky dianetické terapii ustoupily. Bez výjimky, vole. Vycucáno s prdle panem Elronem Hubbardem, ty vole. Takhle sliskej zmiň to je. Doufám, že teďka už chápete tu nádhernou symboliku toho, že Dianetický centrum Praha sídlí v Ďáblicích v Ďáblický ulici. Vygooglujte si to. A nyní. Zvrat. Při mojí návštěvě Dianetického centra mi byla ukázaná směrnice, která musí viset v každém centru. A to je to, že neléčí žádný nemoci, že pokud máte nějakou seriózní nemoc, tak nejdřív musíte jít za lékařem a potom když tak za nima. OK, to je super. Já jsem si ale vyžádal celou tu směrnici a bohužel v ní je taky, že tam mají mít success stories o tom, co Dianetika úspěšně vyléčila s důkazama, jako jsou rentgeny a tak. Ale na co si dneska scientologové v Česku v podstatě budují monopol, jsou právě seberozvojový biznis a manažerský kurzy. Ty vzkvétají v multilevelových schématech a tam, kde scientologové přesvědčejí vysoký manažery nebo majitele firem, že jejich zaměstnanci budou s tímhle tím proškolením performovat líp. Čím je tenhle ten systém geniální? Tohle celý podhoubí nemusí mít vždycky primární cíl akvírovat nový přívržence scientologie. Některé organizace fungují jako ochranný štít a PR. Nemají za cíl ze všech udělat hned scientologii. Chápou, že to takhle nefunguje. Cílem je, aby větší množství lidí získalo nějakou pozitivní zkušenost se scientologií. Ale vůbec nemusí vědět, že to scientologie je. V okamžiku, kdyby začaly nějaký útoky proti scientologii skrz nějakou z jejich firem v podhoubí, pak tihle spokojení zákazníci budou firmu bránit a tím pádem budou bránit i samotnou scientologickou církev. Nebo kdyby se útočilo přímo na scientologickou církev, tak řeknou, že tahle firma je součástí scientologické církve a že tam nic náboženského nebylo. Ale moje zkušenost je, že to bylo vedený profesionálně a nikdo tam nevymýval mozky. A budou mít pravdu. Pravda ale taky je, že 10 až 20% z toho, co za všechny tyhle věci zaplatíte, jde přímo do struktur scientologické církve. Proto taky můžou mít ty lodě a chrámy a fyzimany pistolku a tak. Když se koukneme zpátky na to schéma, tak možná už začínáte vidět, jak se získávají noví zákazníci scientologie. V momentě, kdy jste nejzranitelnější. V dětství nebo krizi. Nebo v dětské krizi. Byla na táboře vodáckým. Mhm. A na tom vodáckém táboře byl scientolog. No a začal se s dcerou kamarádi. Tým bylo v té době 40 a jí bylo v té době 14. Do toho se jí objevily v té době možná první psychické problémy a od svých 14 let, 10 let byla v tom, tomu dala důvěru, tomu dala tu obrovskou energii. Oni nejsou jednoznačným viníkem smrti mojí dcery, oni jsou podstatnou příčinou nebo podstatnou silou, která ji nasměrovala k tomu, že si vzala život nakonec. Jakmile někdo uslyší poprvé od svého dítěte slovo scientologie, tak fakt to nebrat na lehkou váhu a fakt to promluvit spolu, jenom jako to nějak, a nebo klidně, tak já půjdu s tebou. Jo, aby tam byl ten, co tě na tom zajímá, tak půjdeme spolu. No. Kdyby někdo byl v téhle situaci a měl pocit, že potřebuje, může nějakým způsobem se mnou spojit, určitě jsem dohledatelný na internetu. Není to velký problém. Když bych to mohlo být užitečný, tak to rád udělám. Proto jsem tady. Hej. Chceš změnit svůj život k lepšímu? Už máš dost toho, že nejseš dost dobrý, že se v životě dostatečně rychle neposouváš, že nedosáhneš všeho, co jsi kdy chtěl. Chceš víc peněz, víc štěstí, uznání okolí. Chceš dokázat všem, kteří o tobě pochybujou, že se v tobě pletou? Nebo se trápíš, protože jsi ztratil někoho, na kom ti záleželo? Někdo ti v minulosti ublížil? Chtěl bys, aby tyhle negativní myšlenky zmizely? Možná, že mám něco, co ti pomůže. A možná, že ty máš něco, co pomůže mně. Udělat ten první krok, koupit si první seberozvojovou knížku, dočíst jí, navštívit první seberozvojový kurz, něco se dozvědět, být součástí bezpodmínečně podporující komunity. Je to dobrý pocit. Zatímco ostatní chodí do klubů a fetujou, já na sobě budu pracovat. Seš na sebe pyšnej, že jo? Chceš se dozvědět víc, jít na těžší kurzy, dražší kurzy.
chceš naplno odemknout svůj potenciál. Být nejlepší verzí sama sebe. Jak drahý ale bude zjistit, že jsi následoval falešného proroka. Co když v žádný krizi nejseš? Žádný problém nemáš. Daří se ti, pracuješ na sobě i bez duchovní ideologie. Máš? Nemám. To si piš, že máš. Nějaký společně najdem. Tohle je diseminační drill, anebo taky návod pro rozšiřování a pronikání do společnosti. Dokument je z roku 1965, ale tak to je celá scientologie. Důležitý je to k přiblížení Hubbardovy mentality. Krok číslo 1. Oslovte osobu. Krok číslo 2. Zvládněte osobu. Pokud je osoba otevřená scientologii se zájmem, tento krok může být vynechán, neboť zde není co zvládnout. Zvládnout osobu znamená zvládnout jakékoliv útoky, nepřátelskost, kritiku nebo nepřátelskost, které jednotlivec může vyjádřit směrem k vám anebo ke scientologii. V momentě, kdy je osoba vámi zvládnutá, tak krok číslo 3. Zachraňujte. Definice zachránění je zachránit před zkázou, ruinou. Předtím, než můžete zachránit někoho před zkázou, musíte rozluštit, v čem je jejich osobní zkáza. Krok číslo 4. Přiveďte k pochopení. Jakmile se je osoba vědoma své zkázy, přiveďte ji k pochopení, že scientologie může zvládnout stav popsaný v kroku číslo 3. Přesně v tomto pravém momentě tohoto kroku předložíte osobě nabídku služeb nebo vaší vizitku a nasměřujete ho na službu, která může nejlépe zvládnout to, co potřebuje osoba zvládnout. Tehle drill je cvičený scientologama opakovaně s trenérem v měnících se scénářích a v osobnosti, kterou trenér hraje. Když vynecháte patos o zachránění před zkázou, tak vám dojde, že je to v podstatě obchodní trénink. Není špatný, když si v rámci svojí církve prostě vychováš armádu prodejců. A že je co prodávat. A on tam vlastně probíhal trénink, na který jste mohli, což bylo teda zadarmo, a to bylo jako verbování lidí, kde se ty lidi jako snažili najít takzvanou ruinu, což byl nějaký velký problém, který ten člověk měl, abyste měli za okolo ho v podstatě rozbrečet. Co se chumpl ty, jo? On jako nebýt na něj hnusný, ale prostě dojít do toho jádra problému tak, že mu z toho čaure nepříjemně, nebo se rozbrečí, že tímhle stylem jako aby naverbovali ty lidi. A beru to tak, že v podstatě oni se takhle snaží využít váš problém v toho, abyste do toho šli a věřili tomu, takže ono to není tak jako... Ono to je tak jako jen tak jednoduchý si říct, no a to jsou kraveny, jak tomu můžou ty lidi věřit, že jo, ale prostě vy, když hledáte nějaké řešení, tak let čeho můžete sklouznout. Scientologie je designovaná na to, aby s kurzama postupoval dál a dál, aby za ně utrácel víc a víc peněz. S každým dalším kurzem přichází víc a víc bullshitu, víc vymývání mozku, ke kterému přestáváš být kritický. Komukoliv, s kým jsem mluvil, který má za sebou víc základních scientologických kurzů, byl představený most. Tohle je most. Vždycky most. Most k absolutní svobodě není ve skutečnosti most. Ale tabulka. A ta tabulka je ve skutečnosti takový graf. Tato tabulka popisuje cestu k lidskému zatavení a nekonečné expanzi schopností a moci člověka jako duchovní bytosti. S touto tabulkou před sebou jste už udělali ten nejdůležitější krok ze všeho. Kontaktovali jste pravdu a cestu ke svobodě. Ve skutečnosti jste cestovali tímto vesmírem dlouhou dobu bez jakékoliv mapy. Dejte si tuto mapu na zeď. Jakmile absolvujete některé kroky, tady jim chybí čárka pečům, označte si je jako provedeno, označte si je datem. Zjistěte váš další krok a označte ho má být proveden. A označte kdy. A pak se do toho puste. Dokážete to. Celou cestu. Důležitý sloupec je charakteristiky vědomí. Neexistence. Odpojení. Nezapříčinění. Kriminalita. Odtažení. Rozptýlení. Rozežírání. Fixace. Glee. Euforie, masochismus, sadismus, halucinace, tajemnost, dualita, odloučení, zapomnění, katatonie, šok, hysterie, klam, neskutečnost. Stop přemýšlení o sobě a introverzi. Necitelnost, utrpení, zoufalství, ruina, efekt, strach ze zhoršení, pozlepšení. A tady už se dostáváme na dianetické a scientologické úvodní služby. Ty mimo jiný poskytují přesně ty organizace, o kterých jsme mluvili. Jedeme dál. Touha po zlepšení. Naděje. Proč by
člověk, který je v klidu vyklidněnej, v zenu a pohodě se svojí realitou, něco takového vyhledával. Se tomu vysměje. Ale když jste v prchli, když jste na dně, když jste totálně psychicky na dně, úplně v prchli, Simono, kurva, já už nemůžu dál, tak jste ochotný platit, jak mourovatý. A nenechte se mást. Scientologie má kurzy, jak zlepšit všechny aspekty vašeho života. Vztahy, peníze, výchova, etika, komunikace, superschopnosti. Jo, fucking superschopnosti. V roce 2013, po 20 letech, scientologická církev dostavila v Clearwateru na Floridě vlajkovou budovu známou jako Superpower Building. A díky bohu, že líkly fotky ze scientologického časopisu Source Magazine, protože je to naprosto úžasný. V téhle budově můžete plně ovládnout svých 57 scientologických smyslů. Můžete vyčistit svoje engramy třetí a čtvrté dynamiky. Můžete dojít k osobnímu znovuzrození, což je tak mocné, že L. Ron Hubbard řekl, že to může vzkřísit i mrtvého tetana. Škoda, že to nefunguje, protože Ron je mrtvej. Dělat si z tohohle srandu jde do nekonečna. Ale je potřeba si zodpovědět jednu základní otázku. Zaplatil bych miliony, abych se jako úplný retard ve Star Trek prostředí točil 6 hodin na tomhle tom gyroskopu? Ano, zaplatil. Scientologie je od určitýho momentu v podstatě drahá firma na zážitky. Scientologie. I bohatý lidi můžou být v píči. Jedeme dál. Poznání, komunikace, vnímání, orientace, porozumění, osvícení, energie, přizpůsobení, tělo, předpověď, aktivita, produkce, výsledek, oprava, schopnost, cíle, clearing, realizace, kondice, existence, zdroj, moc na všech dynamikách. Absolutní svoboda! Ano, to jsem vždycky chtěl, Lafayette Ronaldy Hubbarde. Díky za poskytnutí přístupu k absolutní svobodě. Ani hno, na absolutní svobodu, ani na moc na všech dynamikách nikdy nedosáhnete. Protože nejvyšší level, který ho můžete dosáhnout, je OT8. Blbý. Pro odemknutí dalších OT stupňů se čeká na Hubbardův návrat. To může být tisíce, hergot miliony let. Údajně ho můžou splodit jenom dvě OT8-čky. Což je teda další velice populární věc u sekt. Máš jednoho osvíceného pičuce. Ten ví víc než kdokoliv jiný na celém světě. Vědět víc než tehle pičuce je nemožný. Ani to neskoušej, debile. Vědět víc než tehle pičuce je fyzicky nemožný. Nejseš na to připravený, exploduje ti péro. Vědět víc můžeš akorát, když budeš následovat tohle z toho konkrétního pičuce a dělat přesně to, co ti říká do posledního slova. Jinak ti exploduje péro. Scientologická církev ale zároveň sympaticky motivuje, že když se dostatečné množství lidí dostane na vysoký OT, tak odhalej další. V podstatě říkají, že je neetický nechat nás pičuci se brodit v introverzi, zatímco oni by dosahovali absolutní svobody! Takže koukejte studovat a cálovat. Pičuce. Možná si říkáte, proč je o to T4 tehle malej nápis nové? To je proto, že to bylo změněný. Jo, lidi, kteří měli v minulosti staré OT4 a vejš, ho museli studovat znova. A platit znova. Ale proč se to změnilo? To chtěl ten kulišák vydělat víc peněz na už lojálních členech? Ano, asi. Hubbard ale měnil spoustu věcí podle toho, co ho zrovna napadlo, anebo co kurvu přepálil. Třeba směrnice o fair game. No a třeba podle svědectví Marka Radburna, bývalýho scientologa a spolupracovníka Hubbarda, takhle současný vůdce scientologie David Miscavige změnil ten nejvyšší level OT8. Protože v tom původním se údajně Hubbard přiznal, že je antikrist. Cože? Což by znělo vtipně, kdyby se Hubbard nevyjadřoval pozitivně o okultistovi Aleister Crowleym a náhodě, že zmiňovaný tetan, já jsem zmatený, v angličtině Thetan, zní trošku jako Satan, kdybyste šišlali. S tímhle se mimochodem shoduje i výpověď Karen de la Carrière, která bývala křesťanka. A Hubbard jako antikrist trošku rozhodil, takže ze scientologie vystoupila. Karen si ze scientologie odnesla trochu traumat, ale je evidentní, že Karen si ze scientologie neodnesla vědomosti a návyky z kurzu Rundown slunečního svitu. Moment. Stop. Zoomni to. Enhance Note. To je registered symbol. A tohle je trademark symbol. Děláš si ze mě prdel? Oni mají zaregistrovaný trademark pro Pravda odhalena? Já už jen nevím, co na to říct do prdele. Ježíš, trademark by byla adekvátní odpověď křesťanů. Já už nemůžu. Kecám, můžu. Zaregistrovali jsme si ochranou známku Pípa odhalena. Na úřadu průmyslového vlastnictví to snad bude do půl roku, ale scientologové tuhle tu ochranou známku už nedostanou. MUPy. Odhalujeme Pípa since 1971. Tak jsme to zkontrolovali. Scientologie má 6000 ochranných známek.
A pravda odhalena mezi tím není. Ale rundown slunečního světu jo. Zkontroloval jsem i křesťany a je zaregistrovaný Search for Jesus. Ale tak snad ho najdou. A nyní otázka za milion. Kolik by tě stálo dostat se na OT8? Nemáš nejmenší tušení. Ale my jo, kalkulace z roku 1994 to vyčíslila na 277 tisíc a 10 amerických dolarů. Ale dolarů? Jo, dolarů. To je ale 3 miliony. Ne, to je 6 milionů 135 tisíc korun. V roce 1994. Takže teď to bude tak 17,5 milionu korun. Tady bych chtěl jenom připomenout, že se považují za církev. Za církev. Což může být kvůli tomu, aby neplatili daně, ale samozřejmě nemusí. Ale spíš je. Jako neříkám nic, 17,5 míče je krásná cena za nedosáhnutí absolutní svobody. Ale za 17,5 míče bych měl možná krásný investiční byt. A nebo dva. A absolutní svobodu! Naštěstí nám bylo řečeno bývalým členem, že mají scientologové super systém. A když dotáhneš někoho na scientologický kurz a on tam utratí peníze, tak z té částky dostaneš 10% na využití na nějaký jiný scientologický kurz. Což je naprosto krásné. Já miluju, když má církev affiliate program. Pro většinu lidí, se kterými jsem mluvil, tak byl reálným vstupem do Real Deal Scientologie kurz anatomie lidský mysli, kde jsou základy dianetiky. No a potom vás směřují na puriv, neboli očišťovací rundown. A u toho se trošku zastavíme. Purif překvapivě není produkt od Garnier. Purif je začátek mostu. Je to proces, ve kterém žerete zeleninu, pijete olej, dopujete se megadávkama vitamínů, běháte, ale hlavně potíte se v sauně 5 hodin denně minimálně 16 dní v kuse v 50 stupních. Ten největší fígl je v tom, že vám postupně zvyšují dávky vitamínů a minerálů, v některých případech na tisícinásobný doporučený denní dávky. Zvýšení dávky je vždycky po tom, co v ten den nemáte fyziologickou reakci. Což může být zarudnutí kůže, nevolnost, bolest hlavy. Tyhle symptomy jsou pak sebevědomě prezentovaný jako důkaz odcházení toxinů z těla. Důležitá otázka ale je, existuje proto nějaký důkaz? A nebo je to všechno jenom vytucaný z prdele? Purif aktuálně stojí 60 tisíc korun. Co dostanu na oplátku? Purifu je ve scientologických knihách a brožurách přisuzována řada až neuvěřitelných přínosů. A zajímavý je, že tam nejsou standardní normální přínosy saunování, cvičení a žraní zeleniny, který byste čekali. Tahle krásná knížka prezentuje přínosy jako schopnost jasně myslet, zvýšená energie, zvýšené vnímání prostředí, vyplavení škodlivých a zhoubných usazenin, jako jsou drogy, dehet a chemikálie z cigaret, zmizení příznaků ozáření radiací, zmírnění účinků Agent Orange, to se používalo ve Vietnamu, vyměnění toxiny nasáklých tuků v těle za čisté. Není zveřejněn ani znám žádný jiný program, který by zlikvidoval drogové a toxické usazeniny, které mohou být v těle nahromaděny. Říká příručka L. Ron Hubbarda. A všechno tohle asi, jak tušíte, je vycucaný z prdele. No a prostě ono, ani to lidi sám zapnou i třeba nějaké, já nevím, emoce špatné nebo něco. No a on tam jeden vybouchl v podstatě. Mám tam rozmátil ty dveře, ty sauny a pak se prostě vystartoval poté do zhorčí z ní blbě, tak já řeknu, já vím, super vyzhorce. Tam to potom dohledu, no. A oni to zvládali tak, že přijeli ostatní té mise a snažili se mu jako domluvit. Tohle se tam jako děje často i při těch sezeních, nebo prostě tam ty lidi brečí. Já oni berou, že to je prostě účinek toho, jak to na vás způsobí, jak vám to pomáhá. Když se scientologů zeptáte na nějakou studii, která by zkoumala a popisovala efekty Purifu, odkážou vás na New York Rescue Workers Detoxification Project, kde na Purif nahnali hasiče a záchranáře, který zasahovali při 11. září. Jako důkaz funkčnosti Purifu prezentovali barevné skvrny na ručnících, do kterých se hasiči potili. Věda je skutečně fascinující. Věda. Purifem musí projít každý scientolog, který chce pokračovat po mostě. I když nefetuje, i když žije zdravě, i když má pasivní příjem. A směřovaný je na něj kdokoliv, kdo prochází těma základníma kurzama. A to nejlepší, Purifem stačí projít jednou a potom už nikdy. Což dává naprostý smysl. Purif funguje pro tělo jako taková ta teleshoppingová autokosmetika. Stačí jedno pokrytí Purif Platinum a auto je navždy odolné proti jaderným hlavicím. Vyhul si péro, Oppenheimere! Purif je dle mýho klasická 70-ková šarlatánská ezopíčovina. Mě a medicíně ale nemusíte věřit. A proto jsme pozvali Lukáše Roubíka z Institutu moderní výživy, který varují před zdraví nebezpečnýma šmakuládama a šarlatánstvím už nějakou dobu. A mají na kontě 3 vyhraný soudní spory ze 3.
Což není úplně špatná bilance. Po celém světě už se k tomu odborníci vyjadřovali, kteří jsou skuteční vědci, skuteční lékaři, že to prostě nemá žádný fyziologický pozadí. A proč ty lidi cítí, nebo můžou cítit nějaký ty věci, tak je právě jedním z těch důvodů, je ty gigantické dávky těch vitamínů a minerálních látek. Kdy zejména tady se sází na niacin, což je vitamin B3, a vitamin A a vitamin D, který jako náhodou mohou způsobit bolesti hlavy, mohou způsobit nějaký prostě závratě, poruchy paměti a takhle. To je jako náhodička, že nevolnosti, zvracení a takhle. A oni vlastně tyhle ty účinky pak přisuzují tomu, že vlastně to tělo se zbavuje těch toxinů, těch drog a proto teďka zvrací, mají průjem a jsou dezorientovaný a podobně. Co se může stát? Ten niacin ještě je specifický v tom, že on může způsobit iritaci kůže, že může způsobit prostě zarudnutí, svědění kůže a oni zase ten argument používají k tomu, vidíte, to se vaše tělo zbavuje toxinů nebo radiace. Tak tam bylo to, že hlavně u těch tří, což je ten niacin, vitamin A, vitamin D, tak tam může dojít k předávkování, ale ten niacin může způsobit poškození jater, může způsobit třeba žaludeční vředy, vysoký krevní tlak, poruchy srdečního rytmu a podobně. A co je specifický u toho vitamínu A, takže ve vysokých dávkách on zvyšuje intrakraniální tlak. To znamená tlak v naší hlavě, aha, což může pak souviset s tím, že člověk má poruchy zraku a může dostávat záchvaty. A oni mu pravděpodobně řeknou, vidíš, jak to krásně funguje, mm-hmm, máš záchvat z toho, že se tvoje tělo zbavuje tady nějakých toxinů a drog a tak dále, radiace. Nicméně, tady jde o to, že pokud to trvá, dejme tomu třeba 20 dní a takhle, tak i ty gigantické dávky nutně nemusí toho člověka poškodit dlouhodobě, že mu třeba vysoké dávky vitamínu D můžou ještě způsobit, že se zvyšuje vylučování vápníku do krve a to pak může způsobit třeba kalcifikaci ledvin, to znamená poškození těch ledvin. A zase otázka, jestli tohle stane prostě během 20-30 dnů. To znamená jako ledvinový kameny třeba. Jo. Byť z té literatury vidíme, že prostě v 90. letech po roce 2000 vidíme prostě kazuistiky, jednotlivý případy lidí, kteří na to buď zemřeli, anebo kteří skončili v nemocnici, že měli prostě nějaké zdravotní komplikace. Takže ano, může to mít vedlejší účinky, nicméně v těch dávkách to hlavně bude mít ty účinky typu zarudnutí kůže, bolesti hlavy, nevolnost, zvracení prostě, apatie a oni to budou přisouvat tomu, až je tělo se zbuje toxiny. Z hlediska korespondence a komunikace s Dianetickým centrem jsem si vyžádal studie, které by potvrzovaly účinky Purifu tak, jak je to v knihách. A byl jsem překvapen. Nejdřív jsem do e-mailu dostal webovky výrobců saun, který si trošku přibarvují, jak sauna funguje. Ale pak jsem dostal 5 A4 jenom shrnutí studií, které se k tomu vyjadřují. Rozeberem si dvě a zbytek vyjde v separátním videu, na kterém pracuju s Patrikem Kořenářem. Dozvíte se tam, jak se vyznat v obsahu, metodologii a kdy studiím důvěřovat. První studie se týkala veteránů z války v zálivu. A ministerstvo obrany Ameriky na ní dalo $600,000. OK. A to bylo řešený dotazníkově. V podstatě se veteránů ptali, jak se před a po Purifu cítěj. Což není důkaz jednotlivých efektů, který se prezentují v té knize. To je jenom důkaz toho, že když budete cvičit, saunovat se a žrát zdravě, tak se můžete cítit dobře. Cože? Tak to by mě vůbec nenapadlo. Další materiál, co jsem dostal, tak byl příspěvek na konferenci, což úplně není studie, ale prezentovali tam odcházení radioaktivních prvků z těla při použití Hubbardovy metody. A zjistili, že neodcházejí rychleji než normálně. Odkazovali se tam ale na jinou studii, kde to fungovalo na dětech. A to budem právě řešit s Patrikem Kořenářem. Nechte mě bejt, už je to dost dlouhý. Já jsem tohle nechtěl dělat, je to proti srsti, ale veškerý rozhovory s Dianetickým centrem jsme si nahrávali. Spíš to bylo kvůli tomu, aby jsme se mohli vracet a prozkoumat věci, na které nás navedli, ale teďka mi to přijde důležitý vytáhnout kvůli tomu, jak s lidma komunikují ohledně Purifu. Těch jako brožurách opravdu ze 70. let, tak tam jsou, že to zarudnutí kůže třeba znamená, že odchází jako stará radiace z těla. Přesně tak. S tím nerozporujete teda, nebo jako, že tohle jste... Jedna věc vlastně, jestli je to jako v knihách o Purifu a na brožurách a druhá věc, jestli je to jako prokazatelný nezávislým pozorováním nějakým. Ten člověk to zažije sám. Takže jde o to, jakým způsobem se potom ten člověk cítí. Přesně tak a hlavně on cítí, jak to z něj odchází. Víte co, jako možná, že někde na nějaký jiný úrovně já jsem to nespomnala a ani jsem to nepotřebovala vědět. Tak mi to provozuje, to jo? Jo, to jo, ale, když ten člověk přijde a chce to, tak on si tím projde, já vím, že toho výsledku dosáhne. Takže to je to, co... Potom jsem se ptal na příběhy lidí, kteří když onemocněli v průběhu Purifu, tak je docela přesvědčovali, aby tam zůstali, aby to přečkali. Což může být nebezpečný, protože na místě není zdravotník. To, co se objeví, tak se to odejde. V průběhu těch 5 hodin to odejde. Ta nemoc, která se jako by ten symptom té nemoci přijde, tak v průběhu těch 5 hodin
odejde. Pokud se objeví v tom... A tak když se není symptom, že to je opravdu jako, že to je nemoc. Když má ta situace, tak samozřejmě Okay, okay. A pak jsem se ptal na to, proč je poryv potřeba i pro lidi, kteří žijou zdravě. Most je daný, ale samozřejmě může se stát třeba, že pokud člověk nemá jakože vůbec nic, ale že jednak prostě v dnešní společnosti jíme to, co jíme, Puriv je nádherná ukázka dvou věcí. Lží a manipulace scientologie a ztráty kritického myšlení lidí, kteří postupují po mostě. Víc než cokoliv jiného je Puriv rituál, který pomocí sugestce, fyzický a psychický náročnosti a špatný interpretace fyziologické reakce přesvědčí člověka, čemu on věřit chce, a ne tomu, co je prokazatelně pravda. Sauna je fajn ve finále. Nejvtipnější na tom je, že na začátku této knihy musí být disclaimer, zřeknutí se z odpovědnosti, právě kvůli tomu, že nejsou schopni cokoliv prokázat. There are no medical recommendations or vitamins for the purification program or any of the vitamin or mineral regimen described in the book. No individual should undertake the purification program or any of its regimen without first consulting and obtaining the informed approval of a licensed medical practitioner. The author makes no warranties or a representation as to the effectiveness of the purification program. Hubbard byl totálně posedlý radiací a kyselinou nikotinovou neboli niacinem, což je B3. So we can assume that radiation and so forth has something to do with cancer. We could probably expect more cancer in the world now with atomic bombs around or something. All right. Mohlo to být kvůli tomu, že se obával jaderní války a dopadů testů jaderných zbraní na lidi. A nebo to bylo kvůli tomu, že to bylo děsivý téma, kterýho se lidi báli a on jim potom mohl prodávat věci. Vyberte si. Well, the observation was originally, I was trying to find some drug mechanism when they were having such a time exploding atomic bombs. Oh, they were enjoying themselves. Why were they enjoying themselves? And every time it rained, you could take a Geiger counter and you could point it down at a gutter and it would go brrrr. Ale řekněme tomu, že občas se docela seknul. Tremendous amount of research we did on this earlier, but sunburn was turned on and run out by nicotinic acid. Sunburn. Very interesting. Now the odd factor, which totally disagrees with the pharmaceutical team, is simply this. It produces a body flush. But why always in the shape of a bathing suit? Neuvěřitelný objev, Hubbarde. Proč ho nepodpoříš důkazem? Můj důkaz je, že jsem si to kurva vymyslel. Na následující nahrávce Hubbard říká, že kyselina nikotinová uvnitř cigaret působí na vaše plíce a odvádí z nich radiaci. A že lidi, kteří dostávají rakovinu plic, tak nedostatečně kouřejí. There are societies in England that are having an awfully good time fighting the cigarette. I can't do anything else, so they fight cigarettes. And they say, but the cigarette causes lung cancer. And you've been hearing something of this, I'm sure. Yeah, not smoking enough will cause lung cancer. Not smoking enough will cause lung cancer. I have a dream that one day this nation will rise up, live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. If anybody is getting a cancerous activity in the lung, the probabilities are that it's radiation dosage coupled with the fact that he smokes. And what it does is start to run out the radiation dosage, don't you see? But I'd say that would be better than not running out any of the radiation dosage at all. And the number of lung cancer cases, which exist, of course, that don't smoke, are just forgotten about by these societies, but they are very numerous. Anyway, there's nicotinic acid in that cigarette. Now, we've just been trying to tell them that probably it is because people don't smoke enough cigarettes. And we can prove that you can actually get rid of the effects of atomic fission using the ingredients of a cigarette.
Which of course, what would this do to this anti-tobacco campaign, which is now upsetting the income of tobacco companies? Hupsík dupsík. Sympaticky arrogantně útočí na lidi, kteří dělají reálný výzkum. But I have also, I've been informed by the powers that be, who of course know all, that if it isn't in the pharmaceutical peer, it isn't true. And that's why we get research done, is because we research. We look, we observe, and then we don't spend the rest of our lives getting into arguments with people about what we wrote about it. Scientologové hodně bojují proti farmakoprůmyslu a psychiatrii. A nenechte se mást, farmakoprůmysl má bez pochyby potenciál k tomu poškodit lidi a psychiatrie taky. Lze najít věci v minulosti i v současnosti, které jsou barbarský. Ale scientologie nehraje podle stejných pravidel, tam jsou důkazy prostě jedno. Bojují proti němi kvůli tomu, že řeší ty samé věci, mentální zdraví. Je to konkurenční boj. Upozorňovat na nekalosti a bojovat proti nim je v pohodě. Akorát, že proti psychologii a psychiatrii, kde se porovnávají různé metody terapií a jejich efektivnost, scientologie nabízí vlastní systém léčení, který funguje, protože to řekl Hubbard. Nehrajou stejnou evidence-based hru. No a ono v podstatě tam docela probíhá, no ani ne proti psychologům, ale tvrdí vám, že to je neúčinný, že v podstatě vám jako odstraní jenom kousíček toho vašeho celého balíčku, co si nesete. Jo, podle nich to tak je, ale spíš tam jede docela masáž proti psychiatrům, no. Biznis o sebe rozvoje oblast, kde se scientologům daří víc než kdekoliv jinde. Je potom poptávka. Tady asi nemá smysl se pouštět do nějaký hluboký kritiky. Než by to nebylo možné, ale za prvý nejde o lidský zdraví, takže mi to nepřijde jako urgentní. A za druhý, jak chcete cokoliv prokázat. Je to seberozvoj, biznis a vedení lidí. Prostě výsledky se budou lišit člověk od člověka. Ve svým podstatě bych s tím neměl ani takový problém. Kdyby byly v první kdyby. Kdyby to nebylo prokazatelně napojený na zbytek toho celého manipulativního bullshitu a biznisu. V rámci PR se scientologové snaží tvrdit, že Hubbardovo učení o seberozvoji a biznisu nesouvisí vůbec s tou náboženskou částí. Což úplně nesouhlasí s následujícíma informacema. Lidi, kteří ty seberozvojové kurzy provozujou, tak jsou scientologové na vysokých OT stupních. Ty nejsou oddělený od toho bullshitu. Ty ten bullshit žijou a pravidelně jezdí na free events. Na odděleném komunikačním kurzu v Dianetickém centru v Plzni se objevili lidi se Sea Org uniformama. Že jsou někdy členové toho církevního řádu na kurzech, nám řeklo i několik respondentů. Prakticky všem lidem, se kterými jsme mluvili a kteří chodili na ty oddělené seberozvojové kurzy, tak byl po určitý době představený most a byli hnaný na poriv. A pak je tady samozřejmě ještě to, co je napsané ve smlouvě. Všechny společnosti, které v České republice a po světě poskytují učení L. Rona Hubbarda, by měly mít smlouvu s WISE, World Institute of Scientology Enterprises, náboženský neziskovky a stát se členem. Členové se podle smlouvy zavazují ke zlepšování, propagování a rozvíjení náboženských učení L. Rona Hubbarda ve společnosti. To znamená podporu a věrnost cílům, zásadám, doktrínám, kodexům, přesvědčením, směrnicím a praktikám objasněných ve scientologickém písmě a jiných písemnostech L. Rona Hubbarda. V Česku minimálně víme, že jsou členem tyhle společnosti. Business Success, Performia, jazyková škola Light, HCA, Bernard Schmidt, neboli HHA, ale seznam členů není veřejný. Jediný způsob, jak ho zjistit, je stát se členem WISE. Ale obchodní podmínky jsou tak sympatický, že jsem neměl koule na to dát jim číslo kreditky, ani tý virtuální. Členové platí roční poplatek a odvádějí WISE procenta ze zisku. Takže jakoukoliv službu si od tělesných firm koupíte, tak přímo podporujete scientologii. Marek tvrdí, že smlouvu s WISE nemá. A i když jsou jeho historický livestreamy a vyjádření scientologii nasáklí a jeho firmy a okolí přátelé scientologii prosáklí. A na double konferenci bylo 5 scientologických firm, tak jsem si pro jistotu koupil Double Academy a můžu s čistým svědomím říct, že to byly vyhozený peníze. Ale je tam tak obecná hrstka informací, že tam scientologický církvi asi penízky neunikají. Mimochodem na double konferenci byla i firma Royal Water, kterou zkoumal jak Institut moderní výživy, tak Rozum v troubě. Jo, ono to není jenom čistý. To je vysoce čistý. Bonitní. Prémiový. Alkalický a ionizovaný. Zázrak přírody, celý je to přírodní. Romanku, prosím tě, co to je? Voda. Ale ne. Ale jo? Royal Water následně institut žalovala a prohrála. Rozumu v troubě přišla akorát přeželovní výzva. Škoda, tyhle firmy vám tam budou vyprávět o úspěchu. Skvělý. Šarlatánství, manipulace, profit na lidech v krizi mohl scientologům procházet v 70. letech. Kvůli nedostupnosti informací. V dnešní době je to naprosto šílený. Ale hádejte co? Už ani tady v Česku nejste pod radarem. Vítejte ve světle, pičuňové. Vítejte v době internetu. Dnešní den si zapamatujeme jako den, kdy v hodinový můpy nebyla reklama. Dnešní den si zapamatujeme jako den, kdy byla píčka.
odhalen. Yeah. Budu si sektičku, kup si můj kurz, sektičku.